Strana 47, příklady 1c. Začnu s příkladem 429 děleno 21. Tak rovná se 4, zaškrtnout nemůžu, ale 42 ano, takže to je pomocí zaokrouhlování jako 40 děleno 20, to je 2x, tak 2x1 rovná se 2 a kolik chybí do dvou. 0. 2 x 2 rovná se 4 a kolik chybí do 4, to je také 0. Tak, to je nádhera. Se píšu další číslo 9 děleno 21, to je 0. A teďka jak to provedu? 0 x 1 je 0 a kolik chybí do 9? 9. 0 x 2 je 0 a kolik chybí do 0? 0. Takže tady je ten zbytek 9, zbytek 9, podíváme se na zkoušku, jak jsme počítali, tak 20 x 21, anebo 21 x 20, no já to udělám takhle, abych to měl jednodušší, tak, tak, na počítání, násobení může pořadí těch činitelů zaměnit, takže 0

Tak já mám zkontrolováno, vy si vyberete další příklad, jeden z nich, doufám, že budou vši, všechny tak jednoduché pro vás, jako byl tenhle ten, no až je vypočítáte, tak si znova pustíte přerušené video a my se podíváme na řešení. Tak jdeme kontrolovat, který pak příklad jste si vybrali. Tak, ten můj byl hodně jednoduchý, jo, a mám ho dobře, takže vy jste počítali buď 316 děleno 12, to se rovná 26 zbytek 4, nebo 878 děleno 19, hmm, rovná se 46 zbytek 4, tak kdo si troufnul na tohle, tak to teda, a máte to dobře, paráda, 734 děleno 55 rovná se 13 zbytek 9. Tak, další příklady na procvičování za námi. Ještě tady je šipka, to znamená, že v dalším, pří, v dalším videu budeme počítat další příklady na dělení dvojciferným číslem a budeme zapisovat pomocí zkráceného zápisu.